sedláčky, jedeme na přistání k nástupišti, konec jízdy. Jak se jmenuje, toho já zabiju. Proč? 108 km jsem měl 2,5 hodiny. Krásný průměr 35 km na hodinu. No a to od příště teď nebude horší, pak se některé věci budou uzavírat. Ano, to už je bude. Přátelé, ale já myslím, když mě zvolíte prezidentem, já budu poctivý prezident. Aspoň první 14 dní. Jsi byl díl než ty. Tak přátelé, a potom se